Pojďme se vrátit časem a poodhalit historii míst, které už pravěkým kulturám byly domovem. Místům, kde staří Celkové uctívali své bohy a kde se i my dodnes klademe. Pojďme navštívit Zelenou horu a nebo. Na sklonu prvního milénia nového věku šel místní krajan svatý Vojtěch. Toho času služoval Vojtěch žijící pod horou dlouhé sucho. Svatý Vojtěch lidu požehnal a brzy na to počal déšť. Hora se zazelenala a začal se proto nazývat Zelenou. I osada pod horou pomohla. Byla proto nazvána Pomůžek. Roku 1144 zde byl založen cisterciánský klášter, jež měl sloužit k vymýcení pohanství. Na Zelené hoře, jež spadla do jeho majetku, nechal postavit strážní věž. První zmínka o opevněné síle na Zelené hoře pochází z roku 1221. Zmiňuje jej král Přemysl Otakar I. v listě zdejšího Opavy a Vlody nebyl obtěžován robotou při budování krajů. Kraj pod správou kláštera dobře prosperoval. Okolí se zžívalo zlato, těžil stříbro, měď a železná ruda. Však pozůstatky těží jsou okolní města dodnes patrné. Od 13. století byl Melbourne trhovou sílí, kde se smělo vyplávat i pedelní káry. Rok 1340, jak později čas ukázal, byl pro Melbourne velmi významný. Toho roku se zde narodil Jan či Johann z Pomůžek. Dodnes známý v Čechách i daleké cizině jako svatý Jan Nemocí, patron země českých, mučedník z pobytního tajemství a patron rod. Jako jeden z nejvyšších církevních hodnostářů se ocitl v centru tehdejších sporů mezi církví a králem. Byl to roku 1393 zajat, umučen k smrti a svržen z Karlova mostu do Hlavy. Jeho stopa v českých dějinách byla tak silná, že takřka po 4 století byl roku 1729 prohlášen za svatého. Jeho sochy s typickými 5 hvězdami jsou často usazeny na mostech. Prst na mostech symbolizuje nevyzrazení zpovědného tajemství. Začátkem 15. století byly městu uděleny králem Václavem IV. Městská práva. Pod Nepomucký klášter patřila města Dlovice, Plánice a na 100 dalších vesnic. Roku 1420 husité klášter vypálili a jeho majetek přešel do rukou Švamberků a posléze Šternberků. Město získalo právo válečné a právo konání výročních druhů. Dnes je toto území součástí samostatné obce Klášter, nacházející se na opačné straně Zelené hory. 28. listopadu 1465 sešlo se na Zelené hoře, která byla v državě Zdeňka ze Šternberka, 16 českých katolických pánů, aby založili katolickou opozici
proti českému králi Jiřímu Spodělému. K jednotě bratrské, jak byl spolek pojmenován, se záhy přidala města Plzeň, Brno, Jihlava a Znojmo. I na tváři Nepomuku se podepsaly boje 30leté války. Po válce se začalo město obnovovat a na místě, kde jako legenda stála lodní dům Jana Nepomuckého, byl vztyčen poutní chrám. Vyrostla i nová budova děkanství, školy, městský špitál a mnoha dalších. A Zelenohorský stánek se dočkal přestavby. V 18. století je věkem rozvoje a prosperity. Jan Nepomucký je prohlášen za svatého a císař Karel VI. Uděluje Nepomuku na věky titul města. Adolf Bernard, hrabě z Martinic, nechává přestavět kostel svatého Jana dle plánu Kiliana Ignáce Zízibera. Město se stává sídlem slavný a hojně navštěvovaný poutí. Roku 1817 měl být na zámku Zelená Hora objeven letopis Zelenohorský, známý též jako Libušin Soud. Dnes již víme, že šlo pouze o literární padělek, který je v úschově Národního muzea v Praze. Město vzkvétá a dostává se další pocty. Roku 1850 se stává na celých 100 let sídlem okresního soudu. Rodí se zde i další významná postava. Augustin Němec, autor opony divadla J.K. Pilka. Nedaleké železné lítě, které se rozvíjely již od 17. století, dali vzniknout osadě Železná líť, kde se dodnes zachovaly budovy v provozu i drobné dělnické domy. Roku 1868 je nedaleko Lutí zřízena železniční stanice. Výroba vlaků utikla až na sklonu 19. století. Se již dostává k místu, na které dnes se zapítí lidem. Svou tvář nám na vhledě stojí propůjčila diaristická kolona, která byla představěna na základě odkazu hrabě Pištěte. Šlo o poslední diaristický ústav v Čechách, jehož prvním rektorem se stal Ondřej Liboslav Fredrik, syn známé kuchařky Magdaleny Dobromily Petrikové. Světové války stály život i mnoho obyvatel Nepomuka a Babu. 22. února 1944 dopadl na Budeč Nepomuka se střelením amerických bombardérů P-24 Libera. Z 11 členů posádky přežil pouze Raymond Nury, které později město Nepomuk udělilo čestné občanství. 7. května bylo město osvobozeno americkou armádou. Demarkační linie, procházející mezi Nepomukem a dvorcem, určila, že část dvorce za železniční tratí obsadila dodatečně Rudá armáda. I osud zámku Zelená Hora byl povolen. Vyhlášením protektorátu se do zámku nastěhovali němečtí vojáci
a začala tak jeho dlouhodobá devastace. Německé vojáky vystřídala po válce československá armáda. PPAci a Zelená hora se dostali do povědomí národa díky románům Miroslava Švandovníka Černý barák. V roce 1961 byl Nepomuk sloučen s obcí Borec, kde se nachází vlakové nádraží a množství průmyslových závodů. V druhé polovině 20. století nebyl Nepomuk právě místní. Na rodiště světce do Temna se mělo zapomenut. Historické budovy na náměstí musely ustoupit národnímu středisku. Po roce 1989 město postupně ožívá. Opravují se staré domy a také vznikají zajímavé stavby postmoderní architektury. Nová základní škola, přístav Paradnice nebo areál čerpací stanice a motoristu Pirát. A nyní je jen na vás, Nepomukští. Jaké řádky do kroky města zanese? Jaké město po sobě zahrá? Jaké životy zde prožijí? Nech se zde dobře žije má i generacím příští.